Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a tentokrát s novou hrou, která se jmenuje World of Warships. Je od společnosti Wargaming. Tahle společnost vydala jednu takovou menší hru, možná jste o ní někdy slyšeli, pár lidí dokonce hraje, jmenuje se World of Tanks. Ano, tvůrci World of Tanks a tvůrci World of Warplanes přišli do uzavřené bety, tentokrát s hrou World of Warships. Takže po tancích, letadlech, se podíváme tentokrát na lodě. A lodě jsou to opět z éry před, během a po druhé světové válce. A myslím, že ti, kteří jsou seznámeni s hrami Wargamingu, budou poměrně rychle v obraze, o co se v téhle hře jedná, ať už je to ovládání, nebo je to tahle základní obrazovka, protože my se nacházíme v něčemu, čemu tankisti říkají garáž, tohle z toho bude spíš přístaviště, port, a máme zde naše základní lodičky. Jak jsem řekl, World of Warships se nachází v současné době v uzavřený betě, takže její možnosti nebo možnosti této hry jsou trošku omezené a není to úplně samozřejmě hotové, takže se trošku vzdáme jakýchkoliv verdiktů, soudů, komentářů na stav téhle hry. Ale samozřejmě, i když jsem chtěl krotit nadšení, zatím je to trošku, lehce řečeno, bomba. Pojďme se podívat, za co můžete v téhle hře hrát. V současnosti jsou k dispozici dvě frakce. Vidíte sice i třetí, kterou je Sovětský svaz, ale ta má pouze jednu, a to ještě ke všemu prémiovou loď. Takže k dispozici je Japonsko a Spojené státy. Hrát můžete za čtyři druhy lodí, když nepočítáme ty premium ships, tak máme čtyři druhy lodí. První je letadlová loď, druhá křižník a třetí torpédoborec. Japonci na tom jsou podobně, mají křižníky, torpédoborec, ovšem místo letadlových lodí mají bitevní lodě. Pojďme se podívat trochu blíže na ty jednotlivé lodě, protože bude záležet, za kterou hrát, tak abyste viděli, která by vám mohla tak nejvíc vyhovovat. Bitevní lodě. Bitevní lodě jsou obrovský koráby moří a oceánů, které mají neskutečné množství pancíře a strašlivou zbraňovou výbavu, mají spoustu kanónů, děl. Jsou to pomalí, nemanévrovatelný krávy, těžkopádný, ovšem, když na ní narazíte, tak byste měli radši zdrhat, protože to je opravdu král všech válečných lodí. Druhý typ lodí je křižník. Křižník už není tolik pancéřovaný, ovšem má stále hodně slušnou výzbroj a ta pohyblivost je trošku lepší, trošku víc lepší, než je u té bitevní lodi. Křižník je taková, řekněme, zlatá střední cesta, pokud takový střed, zlatý střed, je tam všechno a nic, je tam všechno víceméně vyváženo, ať už je to výzbroj, ať už je to opancéřování, ať už je to manévrovatelnost. A poslední zde, úplně neposlední, ještě nám zbývá letadlová loď, ale to už je taková kapitola sama pro sebe. Poslední z těch normálních víceméně lodí je torpédoborec. Torpédoborec je oproti těm dvou předchozím poměrně malá a hlavně málo opancéřovaná lodička, která ovšem sebou nese neuvěřitelnou palebnou sílu v podobě torpéd a je schopná si vyšlápnout i na hodně opancéřované bitevní lodi a i na křižníky. Takže sice malá lodička, za to perfektně ovladatelná, rychlá, manévrovatelná, s úzkým profilem, takže se do ní těžko trefíte. Když už se trefíte, tak už je většinou v háji, ale když ona se trefí do vás, tak jste taky pěkně v háji. Takže torpédoborci, pokud máte rádi rychlé, manévrovatelné lodi s obrovskou palebnou silou, nebo spíš se silnými torpédy, ovšem, hraní za torpédoborci je, si myslím, trošku těžší než za ostatní lodě, ale to si ukážeme. A naposled, poslední typ lodi je letadlová loď. Letadlová loď je víceméně kapitola sama pro sebe, možná uděláme nějaké video přímo z letadlové lodi, protože to ovládání je úplně jiné než u ostatních lodí. A i ten styl hraní je o dost jiný než u ostatních lodí. Někteří by to zjednodušili tak, že se jedná v podstatě o
artiléry z World of Tanks, že právě letadlové lodi zde ve World of Warships je to samé jako artilérie ve World of Tanks, ale není tomu tak. Letadlové lodě jsou daleko víc a je potřeba se za ně taky hodně naučit. Není to jen tak. Není to jen tak. Máte zde opět moduly, můžete vylepšovat své lodě, kupovat nová příslušenství, můžete kupovat i upgradey. Teď se to otevřelo na 6. levelu mého profilu, takže si můžeme koupit třeba tyhle ty torpedo modifications, kdy máme minus 20% opravování času opravování a minus 20% šanci, že bude kriticky poškozeno. Jsou poměrně drahá a myslím, že na té torpédoborce se tak úplně ani nevyplatí, nejsem si jist, ještě o tom popřemýšlím. Každá loď má i svého komandéra, svého kapitána, ten sbírá bodíky, bodíky pak přerozdělujete do tohle skill stromu, do tohle skill tree, do tohle commander skills, kde každá ta loď pak, respektive ten kapitán, získává určitá vylepšení, tím pádem z každé lodi se stává trošku unikátní kousek a ne stejný, tak jak to mají ostatní. Tak to myslím, že bylo všechno. Ještě je dobré zmínit dvě věci. Jednak mise, máme denní mise, které můžeme plnit. Každý určitý počet hodin se odemkne nová mise. Tentokrát mám odemknutou misi, kde mám udělat 10 zásahů torpédy. Mám už 4 z 10. Za splnění této mise dostanu 35 000 kreditů. Není to krásné? A druhá a poslední věc, než se dostaneme k bitvě, je ta, že máme na výběr z dvou typů bitev. Jednak je to co-op bitva, kdy hrajete společně s hráči proti botům, a jednak je to random bitva, kdy, nebo náhodná bitva, chceme-li úplně česky, kdy hrajeme s hráči proti živým hráčům. Pojďme si dát tedy random battle a uvidíme, co tenhle ten torpédoborec třetí třídy Wakatake zvládne v ostrém boji. Je to opravdu slušná lodička. Tak pojďme na to. Vítejte na moři. Vypluli jsme s naším torpédoborcem Wakatake. Úžasný jméno. A mapy jsou všechny v podstatě takový zhluky ostrůvků na širém oceánu, kdy oba týmy začínají na jedné, respektive druhé straně a snaží se povětšinou, existuje více úkolů, ale povětšinou se jedná o zabrání bodu A, B a C, prostě klasika, případně se soupeří o jeden bod, případně má každý tým svůj bod, který musí ten druhý zabrat. Myslím, že všichni hráči, kteří už hráli World of Tanks, tento typ úkolů znají a vědí, jak se to hraje. Tak, pojďme se podívat na náš torpédoborec Wakatake. Ten má, jako všechny lodě, kanóny. Ovšem, jako torpédoborec jich nepotřebuje tolik, k čemu taky, když je to torpédoborec, že? Je to borec z torpédy. A má jenom 3 kanóny, které většinou slouží spíše jako takový podpůrný prvek, takový zastřelovací prvek, nebo dorážecí prvek. Každopádně jeho hlavní zbraní jsou torpéda. Má ještě pár dalších vychytávek, nebo spíše jednu vychytávku, kterou ostatní lodě nemají. A tou vychytávkou je mlha. On, pokud zmáčknu klávesu T, vidíte to tady dole na obrazovce. A pokud ji zmáčknu, vypustíme mlhu, tak jak vidíte tamhle přede mnou. A všechny naše spojenecké lodě, které v ní jsou, se skryjí z dohledu nepřátel. A výborně, náš tým získal vedení. Skryjí se z dohledu nepřátel, ale jenom za předpokladu, že nebudou pálit. Jakmile vystřelíte, samozřejmě jste vidět a nepřítel na vás může okamžitě zautočit. My se pokusíme přiblížit k nějaké lodi. Nejlíp by byla, tamhle jsem viděl bitevní loď někde, ale to asi je příliš daleko. Pokusíme tedy se dojet tady na bod A a tam to nějak vyřešit.
Mlha nám krapec snižuje FPS. To se mi nelíbí. A vypustíme i svou vlastní mlhu, abychom se skryli trochu. Přepneme na torpéda. Získáte úplně novou zaměřovací obrazovku. A vy se vlastně musíte trefit do tohohle... do tohohle pruhu, který máte v nabídce. Do tého bílého pruhu. Vyzkoušíme to. Málem jsme se srazili tady s naším křižníkem. Vypustili jsme 4 torpéda a utíkáme pryč. Vypustíme naší mlhu, abychom skryli, zakryli náš úhybný manévr. Míří k nám torpéda, ale myslím, že jsme v klidu. To jsou totiž naše spojenecká torpéda. A dostali jsme, dostal zásah, 2 zásahy torpéd. Způsobili jsme zatopení. A blížíme se k ostrovu. Zničili jsme loď, výborně. Se nám povedlo. Ovšem koukáme, co bychom mohli zničit. A narazili jsme tady na ostrůvek. To je přesně, co se vám může stát. Jakmile přestanete dávat trošku pozor, tak hezky skončíte na mělčině. Takže bacha na to. Dávejte pozor, kam plujete. Že pokusíme to tady nějakým způsobem vybrat. A půjde to, vybereme to, nebo se tady budeme kroutit. A někdo na nás šije, tamhle je křižník, tamhle je torpédoborec, torpédoborci, a tady je jeden, takže tohle se pokusíme zničit našimi mocnými torpédy. A zaměříme ho ještě našimi mocnými děly. A nepřátelská torpéda, vyhněme se, a naštěstí naši loď zničili, než jsme ji stihli zničit sami. A všem stejně tak jsme do ní narazili. A zatím nás tady kosí nás tady nepřátelský křižník. Ona by měla už snad zmizet? Nezmizela ta loď. Mhm. To je škoda, že nejsou transparentní po té, co ji zničíte. Ale... A jde na nás torpédo. Myslím, že se mu vyhnu. Nevyhnu se mu. Dostal jsem přímý zásah torpédem. Tak to je, dámy a pánové, World of Warships. Jak vidíte, tak je třeba opravdu hodně se učit, nebo skočíte jako já. Narazíte do ostrova, narazíte do spojenecké lodě a jak si zemřete strašnou smrtí tady někde u pláže. Ale neskončili jsme úplně tak bez úspěchu, protože když si všimnete vpravo nahoře na obrazovce, vidíte stužky, které jsme získali na této mapě v tomto boji. A ty vlastně podtrhují nebo označují naše úspěchy. Co všechno jsme dokázali, čeho všeho jsme dosáhli. Takže předně zde máme 5x způsobení zaplavení nějakých lodí, což je docela dobrý úspěch, protože jakmile ta loď, které způsobíte zaplavení, to zaplavování neopraví, tak se časem potopí. A tady myslím, že taky někdo narazí brzo na mělčinu. Jsou to nebezpečné vody, tady je opravdu, je tady mělko a zvlášť ty torpédoborce mají trošku problém. 6x jsme si trofili torpédy, což je docela slušný. Jednu loď jsme dokonce potopili, což je paráda. A 3x jsme zasáhli nějakou loď našimi kanony, což taky vůbec není špatný. Jednou jsme dokonce pomohli získání, tady přepneme na nějakého jiného našeho joudu, ať se pokocháte, ale zapneme si naši UI. Jednou jsme tady přispěli k zabrání toho bodu, což byl spíše jen takový náhodný efekt, protože jsem byl zrovna poblíž. A 2x jsme dokonce způsobili kritický zásah, to byl určitě jeden z těch torpédových zásahů,
se povedl perfektně. Zatím vypnu naši UI, abyste se pokochali, tahle hra je opravdu nádherná a to jí nemám na plné detaily, speciálně kvůli nahrávání, aby to jelo aspoň nějak trochu plynule, abyste neviděli jenom takovou slideshow. Můžeme samozřejmě přepínat v tomhle spectate módu na různé lodě, tady chudák. To je myslím, že křižník, ano, je to křižník, jaké třídy, je to třída Chikuma. Dostává pěkně teda naloženo od bitevní lodi nepřátelské a od křižníků. A myslím, že, ne myslím, ale už to vím, že prohrajeme, protože zbývá jenom jedna naše loď, jeden náš křižník, který je už téměř zničený. A navíc nepřátelé zabrali všechny tři body a už mají skoro plný počet, tedy 1000 bodů, který je potřeba k vítězství na této mapě. Takže hned jsme prohráli. Koukneme se ještě na výslednou obrazovku, abyste viděli všechno, co tady máme. Tak samozřejmě zde máme počet kreditů, který jsme získali, 56 tisíc, není to nic úžasného, ale není to úplně nejhorší. Shodou okolností jsme byli zničeni bídákem, tak si můžeme domnívat, že to byl třeba Čech bídák. Zde opět vidíte ty stužky, jak jsem říkal, 3 zásahy děli, 6 torpédy, 2x kritický zásah, jedna potopená loď, 5x způsobený zaplavení a jednu jsme se pokusili ubránit ten bot a dokonce jsme si tady přispěli trochu do jedné z těch misí, o kterých jsem mluvil těsně před bitvou. Takže tohle to byl torpédoborec, který jste viděli, je velice akční, velice rychlý, ale to ovládání vyžaduje trochu zručnosti, jo, není to bitevní loď, která je pomalá, ohrabaná, máte spoustu času, sice s ní se pomalu torpédům nevyhnete, ale jak si to korigují ty, nebo respektive vyrovnávají to ty ohromný pancíře, které ta loď má. Torpédoborec je super, ale trošku to chce s ním umět. Teď se podíváme na něco jiného, teď se podíváme třeba na letadlovou loď, protože to je zase úplně o ničem jiným, takže vydržte chvilku a hned jsme zpátky. Vítejte zpět na širém moři, nebo spíš širém oceánu. Teď tentokrát se podíváme na letadlovou loď. Je to letadlová loď Langley, je to loď 4. třídy, je to první letadlová loď, kterou vůbec můžete mít ve World of Warships. Jak si můžete všimnout, ovládání letadlových lodí je trošku jiné od ostatních lodí, konkrétně od třeba torpedoborce, na který jsme se mohli podívat v předchozí části videa. Už nejste úplně jaksi v tomhle módu, i když do něj přepnout můžete, ale samozřejmě z tohohle módu jaksi toho příliš s letadlovou lodí neuděláte. Je to sice hezký, ale je to k ničemu. Takže zpátky shiftem na tento přehlednější obraz, na tenhle přehlednější mod. My odstartujeme všechny naše letky. Máme jednu letku stíhačů, i když tady se zobrazuje pouze jedno letadílko, tak vězte, že jich je tam víc, mělo by jich tam být až 6. A máme dvě letky torpédo, nebo torpédoborců, ne, dvě letky to by bylo krásný mít lítající torpédoborec, ale máme dvě letky letadel, která nesou torpéda, která jsou opravdu smrtící, teda za předpokladu, že se s nimi trefíte a jak myslím, že brzy zjistíte, není to úplně nejjednodušší se s takovými letadly trefit do nějaké lodi. Pošleme je trochu blíž, protože těm letadlům přece jenom trvá, než někam doletí. Pojďme se kouknout zatím na naši letadlovou loď, ona je to poměrně odolná bárka, 33 tisíc HPček oproti Vakatake, se kterým jsme se plavili před chvílí, to mělo nějakých 8200, takže vidíte ten rozdíl, kdy torpédoborec je velice slaboučká loď, co se aspoň životu týče. A ovšem, teď jsem si poslal letku zpátky, chtěl jsem si označit loď klávesami, 1, 2, 3, 4 označujete loď, respektive letky. Takže pak je ovládáte levým tlačítkem myši. Letadlová loď opět se může nechat opravit, stejně jako to bylo u
Torpedoborce, což jsem vám předtím neřekl, ale teď vám to oznamuji. Pojďme se podívat, jestli jsme něco objevili. Tady se opět zhromáždil zhluk nepřátelských lodí. Zatím teda je pouze dvě. Naše torpéda minula oba cíle a oba si to šinou dopředu proti tady tomu našemu chudáčkovi, který teda to schytá pořádně a bude rád, když uteče. Měl by utíkat sem k ostrovu, aby se zakryl za tady ty kopce a hory. A my se podíváme, zdali pak tady máme nepřátelský letoun, protože i nepřátelský tým má jednu letadlovou loď. Má o třídu vyšší letadlovou loď, má třídu Independence, my máme teda Langley, ale za to máme dvě ty letadlové lodi v našem týmu. Pokusíme se s našimi torpédoborci, já tomu budu říkat torpédoborec, ale je to letadlový torpédoborec. Tady teda někdo vyslal pěknou dávku torpéd, jedno zasáhlo, vidíte, to udělalo pěknou paseku. Další asi milion torpéd teda šlo vedle. Pokusíme se najít nějaké lodě, které jsou vhodné pro náš útok. Vhodné pro... Ale sestřelili jsme letadlo, to je právě náš letoun zde. Bojuje s tímto letounem, jak si můžete všimnout, je to ještě trošku nevychytané. Takže berme to s rezervou trochu. Tady někde jsem viděl, že se pohybovala bitevní loď nepřátelská, což je poměrně zajímavý cíl pro letadla, která nesou torpéda. Vzhledem k tomu, že bitevní lodě, jak už jsme si řekli několikrát, jak už jsem se vám snažil několikrát důrazně vysvětlit, jsou strašně pomalí a i když tady se to nezdá, ale jsou pomalé, jsou těžko obratné, tak tvoří poměrně dobrý cíl pro letadla z torpédy. Ony i pro samozřejmě torpédoborce. Ony ty lodě totiž, vezmeme to z obou směrů, ať nemá chudák kam uprchnout. To tady je náš zaměřovací pohled a vy si vyberete takhle, kudy chcete vypálit. My na něj vypálíme z obou směrů, aby to chudák měl stereo. Trošku se snaží manévrovat, doufejme, že mu to nevyjde. Čtvrtou letku pošleme zpátky na letadlovou loď dobít, třetí letku pošleme opět na letadlovou loď dobít. To samozřejmě nějakou dobu trvá, jedno torpédo zasáhne určitě, výborně, zásah. Mohlo by zasáhnout ještě dvě, případně tři torpéda, dvě zasáhla, třetí zasáhlo, čtvrté zasáhne taky, výborně, a páté už nezasáhne. Čtyři zásahy torpédy. Bitevní loď, obrovský zmetek, což je třída 3, kavači, má třetinu zdraví v háji a to se nám samozřejmě líbí. Vidíte, že wow, teď jsme se trošku srazili s někým, nebo spíš někdo narazil do nás a docela nás poškodil. Wow. Koukej, kam jedeš ty, piráte! My ale budeme muset asi zatočit. To jsem nechtěl, trojka přistát, jedničku označit si naši letadlovou loď a trošku s ní zatočit. Jestli jsem říkal, že bitevní lodě jsou pomalé, neohrabané, tak to není nic proti letadlovým lodím. To jsou tak neuvěřitelné želvy, že než s nimi nikam dojedete, tak s nimi radši nikam nejezděte. Na ně si ale musíte dávat pozor, protože nepřítel často a rád dělá to, že se snaží proklouznout určitými skulinkami mezi ostrovy, zvlášť když celá vaše flotila je tady vpravo a vlevo není nikdo, tak se snaží proklouznout k vám, aby vás hezky pocuchal. World of Warships nemusíte tu loď ovládat úplně na každý pohyb, můžete i rozdat waypointy. Klasicky stačí podržet shift a hezky si naplánovat vaši cestičku. Je to jednoduché, je to pohodlné a myslím, že jich můžete udělat až 5. Sice nevím, proč je tam omezení, ale budiš. Čtvrtá skupina, čtvrtá naše letka má dobyto. To znamená, že můžeme opět vyslat. Třetí letka je na tom taktéž skvěle, dobyto, a můžeme je opět vyslat. Čtvrtá letka půjde
opět na naší tady bitevní loď, protože ta zatím tvoří největší nebezpečí pro naši letadlovou loď, vzhledem tomu, že se velice rychle blíží a my bychom měli něco s ní už udělat. Opět vyzkoušíme naši taktiku z obou stran. Myslím, že takhle, když si koupíte právě tu poslední modifikaci u té letadlové lodi Langley a vyberete si, můžete si vybrat, pokud chcete mít dvě letky stíhačů a jednu letku torpédových letadel, případně dvě letky torpédových letadel a jednu letku stíhačů, ale myslím si, že dvě letky torpédových letadel jsou lepší. Tak, pojďme to na něj odpálit, na chlapce. Ještě to vezmeme trošku z boku. Tak, to je krásný úhel. Pro ty torpéda je opravdu nejlepší 90-stupňový úhel. Vidíte, že letadlová loď se snaží manévrovat. My na naší vlastní letadlové lodi přidáme trošku pohyb. A vidíte to, že tady chlapec už se poučil z minula a krásně se nám vyhnul. A naše torpéda opravdu se minula zcela se minula účinkem a už nezopakujeme ten náš skvělý úspěch z prvního útoku. Je to v háji, všechna torpéda jsou mimo, totálně mimo. A naše loď teda dál pokračuje v úprku. Musíme opět zpět rychle. A koukám, že se sem připojila druhá bitevní loď. Oni mají dvě bitevní lodě. Oni jich mají víc totiž. Oni mají dokonce loď páté třídy Kongo. Oni tak též. Ten matchmaking ne, že by ušel ve smyslu toho, že se stává totiž, že loď třetí třídy bojuje proti lodi páté třídy. To je stále na prd a myslím si nejhorší prvek v hrách jako World of Tanks, World of Warplanes a i v současnosti World of Warships. Nemyslím si, že to je zrovna nejlepší, když se tohle děje, ale aspoň se to dává dohromady tak, aby proti sobě vždycky stály podobně silné týmy, to znamená, my máme Kongo, oni mají Kongo, my máme Miyogi a Phoenixe, oni mají Miyogi a Miyogi. Takže připravená je letka číslo 3, brzo bude připravená letka 4, obě vyšleme opět do vzduchu, pokusíme se co nejrychleji uprchnout této bitevní lodi. Tahle bitevní loď už se totiž trošku naučila odolávat našim útokům, ale snad se dostaneme do takové pozice, kdy ji budeme schopni zasáhnout a potažmo i zničit. Naše druhá letadlová loď má zde svá letadla. Snad je vyslala na tuto bitevní loď. Ty lodě nejsou úplně bezbrané vůči leteckým útokům. Každá loď má aspoň nějaké protiletadlové zbraně. Nějakou výzbroj, kterou se může bránit. Není nějak dvakrát účinná, řekněme, ale je to lepší než nic, asi tak. Jedeme na plný výkon, což je 15,5 uzle, což je opravdu úsměvné. Je to jenom pro představu. Torpédoborec Wakatake nám tady vidíte naši letku. Torpédoborec Vaka také nám jede nějakých 35 uzlů, takže to už je trošku rozdíl. Opět vyšleme torpéda. Trojka půjde na loď, čtyřka jde na loď. Vrací se, tohle bude zásah. Dvě torpéda a tý druhý salvě se opět vyhnul. A myslím, že vysílat obě letadla najednou, respektive aby pálili obě najednou, nebude úplně asi nejvhodnější. A to jsem přišel brzo, že?
Ono je to poměrně vhodné, protože jakmile míří ty torpéda ze všech směrů, tak ten hráč, pokud ještě není úplně zkušený, může zpanikařit krapet. My máme tady naši letku stíhačů, která dělá nic. A bohužel nic ani dělat nemůže, protože letadlovou loď nepřítele jsme zničili. Ano, tady je. A není vlastně, jak by nám mohli letadla nepřítele ublížit, protože už prostě žádná nejsou. Tak, mám takový pocit ovšem, že my budeme mít trošku problém uprchnout té bitevní lodi, ovšem ona se nezaměřuje na nás, ona se zaměřuje na zdejší křižník, který je poměrně pocuchaný a už bude téměř zničený. Ano, jak jste si všimli, i křižník může vypouštět torpéda, ale jsou to většinou křižníky vyšší třídy. Teď nevím přesně, jestli to začíná u čtyřky nebo u pětky. Musí to být čtyřka, protože už máme jenom dvě letadlové lodi, tři bitevní lodi a jeden křižník. A ten křižník je právě Phoenix, takže to je třída 4. I pak budete moci vysílat torpéda, ale nebude to s nimi tak si myslím valné jako s tady průzkumný letoun s torpédy torpédoborců, případně torpédy těchto letadel, i když letadla jsou skutečně méně účinná v boji s torpédy než třeba takový ten torpédoborec. Ten myslím, že dokáže nepříteli uštědřit daleko, daleko přesnější úder a jsou si myslím i daleko ničivější než torpéda těchto letadel. Myslím, že toto bude přímý zásah a bitevní loď by to teoreticky už neměla přežít. Výborně! Krásně. Krásný závěr, aspoň jedno vítězství. Sice jsme nebyli nijak extrémně úspěšní, 7 zásahů torpédy, což se dá, ale viděli jste sami, kolik jich to letadlo vypouští. Ono je opravdu těžké se trefit více jak dvěmi torpédy. Do bitevní lodě 2-3 zásahy torpédy je úspěch, teda aspoň v mém podání. Jeden zásah torpédem, případně 2-3, to už je fakt úspěch v případě křižníků. A abych se pravdu přiznal, útočit těmito letadly na torpédoborce si nemyslím si, že to má nějaký valný smysl, protože torpédoborci je úplně bez problémů vymanévrují. Pokud opravdu nejsou slepí, třeba jako já, že který narazí do ostrovů. Takže si můžete všimnout opět kredity, zkušenosti, volné zkušenosti. Přispěli jsme do našich denních misí a můžeme se vrátit zpátky do přístavu. Zpátky do přístavu jdeme, kde vyneseme závěrečné hodnocení na World of Warships. Tak, World of Warships, co si o tom myslím? Myslím si o tom, že to je naprosto super. Naprosto super. Samozřejmě nese se to v tom duchu World of Tanks, World of Warplanes. Ani jedna z těch her mě nějak extrémně neoslovila, abych pravdu řekl. Z letadel samozřejmě War Thunder, to žeru. Z tanků taky spíše War Thunder, abych pravdu řekl, protože prostě, nevím, líp se mi to hraje, více mi to líbí. Je to spíše větší zábava, je to jedno. World of Warships zatím má opravdu našlápnuto správným směrem. Je to uzavřená beta, pokud vím, tak to otevřeli jenom fakt krátce, protože jsem se vlastně jeden den to otevřeli, ten den jsem se přihlásil a den na to už to nešlo se přihlásit. Takže nevím, jestli plánují ještě nějaké příležitosti, kdy se bude moct člověk přihlásit, pokud jo. Rád bych vám dal vědět, ale asi jinak než na Twitteru to nepůjde, takže pokud odebíráte můj Twitter, možná se to dozvíte, pokud ne, tak nejspíš se to nedozvíte, ale s největší pravděpodobností to budete muset sledovat sami, při nejmenším odebírat newslettery a tak dále. V současné době je k dispozici 6 míst v přístavu, další nejsou možná, respektive se dají koupit za
prémiovou měnu, což jsou nějaký Piastres. Piastres ale nelze teďka v uzavřené betě koupit. Takže v podstatě smůla. Musíte prostě využít těch 6 slotů, které máte. World of Warships ještě to chce trošku práce, ale kdyby tohle prostě zítra vyšlo, tak já bych to teda bez problému hrál. Samozřejmě těším se na nové lodě, na nové typy, na nové národy, které přidají. Samozřejmě Sovětský svaz je jistě v plánu. A určitě Wargaming nezapomene ani na Velkou Británii. A kdo ví, který z národů, která země se objeví zde a budeme moci hrát za jejich lodě. Takže to bude asi tak všechno k World of Warships. Pokud budete mít chuť a přehlavně příležitost, neváhejte, přihlašte se. Je to fakt dobrý. A já to rozhodně doporučuji. Díky, že jste sledovali tohle video, zase který bylo nějak extrémně dlouhý, ale znáte to, tyhle představovací videa. A já se zase těším, až se uvidíme někdy příště, buď to u World of Warships, anebo u nějakého jiného videa. Tak čau.